Nazdar lidi, já se jmenuji Hatlík11 a tady to je můj první vlog. Takže za první je to vlog, za druhý není to let's play, za třetí nevím, to už není. Takže většina lidí, když se koukám na nějaký ty videa, třeba od Goga nebo od si říká, co je nějak, no takhle, tam píše do komentářů, co je tak těžký vzít si kameru, natočit vlog, dát to na YouTube. No to není jen tak. Musíte to upravit, zestříhat, efekty, barvy a tak dál. Takže, když vezmete všechno to, co uděláte s jedním videem, tak vám to trvá třeba čtvrtku dne. Takže, když si to necháte zrenderovat, tak to můžete jít do krámu zpátky, zahledat si něco na kompu a to bude. Takže, není to lehký. Za druhý. To už asi není. Co jsem to chtěl? No to je jedno. Takže když děláte vlog, tak nemůžete si vzít kameru, natočit to, zapojit to do počítače, dát to tam, myslíte, že to trvá vteřinu, až se to dá na YouTube, ale ne, tam to trvá jako 2 hodiny. Mně teda 2 hodiny. Nebo hodinu, to už je jedno. To je to, jak je to video dlouhý. Třeba let's play, ty trvají No, takových 1000 minut. Jak je tam to ne? To je moc. Ale jednou, když jsem natáčel video z Minecraftu na můj druhý server channel, tak mi to tam trvalo 1024 minut. Což bylo trochu hodně, to jsem se docela naštval. Ale, no tak co. Takže za prvý, vezmete kameru, natočíte, dáte to na YouTube a je to. Takže to tak to není. Efekty, takhle to už jsem říkal, všechno jiný. A možná víte, že um, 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 že mám tričko. Mám kalhoty, mám ponožky, tak vám ukázala, tak budu to nemám. No, to je jedno. Takže, to ti nevím, jsem to chtěla, to budu pamět, protože jsem přišel na školu před chvílí. No to je jedno, takže, já už nevím. Takže, když si vezmete knížku, jak vám to trvá třeba týden, než ji přečtete, tak plácnu. A když si vezmete video, tak to trvá jako čtvrtku dne, takže, čau, uvidíme se v dalším videu.